Zdravím všechny své posluchače u svého 22. podcastu. Všem ahoj z Liberce. Máme tady aktuálně minus 10 stupňů a opravdu hodně, hodně sněhu. Původně jsem ten podcast chtěl udělat takový jako zhrnutí roku 2020. Dlouho jsem přemýšlel, co tam řeknu, nějaký věc, na který jsem se poučil a tak dále, ale když jsem se podíval na sociální sítě, a jo, na LinkedIn, a že to dělá opravdu každý, na Instagramu to dělá každý, tak jsem si řekl, že to dělat opravdu nebudu, protože už to bylo hodně otravný a nedávalo to smysl. Tak, dnešní podcast bych spíš chtěl udělat takový, se podívat do budoucna, jo, podívat se dopředu, na jaký podcasty se můžete těšit, co budu se snažit tvořit dál, odpovědět na některé otázky svých posluchačů. Začnu prvním, je v podstatě jak z tutoriál Helu. Jo, tím myšleno, že nebo ještě trošku, já jsem dělal podcast, který se jmenuje Chci do IT. Spíš to bylo takový jako, taky mi napsalo pár lidí, jestli o tom nechci udělat podcast, udělal jsem. A ten podcast byl relativně úspěšný, poslouchalo ho hodně lidí a i tím, že když dáte do Google Chci do IT, tak ten podcast je na 4. nebo 5. místě, myslím, jo, takže mám teďka hodně generického dosahu právě, což je super. A píše mi hodně lidí, co se týče, kteří hodně začínají nebo se snaží dostat do IT, hledají cesty, materiály. A tady první nebo jeden z dotazů byl, jak se tutoriál Helu. To znamená, že furt děláte tutoriály, ale pořád vlastně nic neumíte. Tady je hodně důležité říct, jakoby k čemu ten tutoriál je, nebo co mi dá, co mi má přinést. Jo. Další věc, co jsem se koukal, tak na internetu existuje spoustu škol, jo, že zaplatíte 29 tisíc a oni z vás udělají React developera, Java developera a tak dále. Za mě si myslím, že, že existuje mnohem víc ale levnějších alternativ. Jo, že za mě je to hodně peněz a vlastně vůbec nevíte, jestli vás to bude bavit, jestli to je to, co hledáte a tak dále. Jo, takže za mě určitě existuje spoustu YouTube tutoriálů, existuje levnějších variant, jako já si myslím, že za online kurz dobrá cena je jako od 200 až po 500 korun. Jo, já si myslím, že to je strop a všechno, co je výš, jako tam bacha, jo, otazník, bacha na to. Jak tutoriál Helu, tak vrátím se k té myšlence. Důležité je si říct, co ten tutoriál má přinést. Jo? Jak se říká, ještě nikdo se nenaučil psát kód z knih, nebo tím, že četl knihu, nebo se koukal na tutoriály. To znamená, kód se naučíte psát tak, že ho začnete psát, že se začnete tvořit. To znamená, že pokud jste úplný začátečník, tak ten tutoriál vám přinese nějaký takový vhled, jednoduchost, jak začít a takový start. Jo, to znamená, že když tomu tutoriálu věnujete 5, 10, max 15 hodin, nějaký, uděláte si z toho poznámky a začnete tvořit. Jo, hlavně tvořit, dejte si nějaký cíl, co chcete vytvořit. Jo, to znamená, že když začínáte jako třeba úplně od píky HTML a CSS, HTML a CSS kurz, by the way, zrovna jeden HTML a CSS kurz připravuju, najdeme po víkendech, tak mi napište prosím do zpráv, jestli byste něco takového měli zájem. Jenom dělám takovou statistiku, děkuji moc. Vrátím se zpátky k tématu. Takže když děláte HTML a CSS kurz, jo, tak ten kurz má být o tom, že vám vysvětlí, co je klient server, jak funguje prohlížeč, jak funguje HTTP komunikace, jo, jak to prohlížeč parse, jak si natahuje CSS, co to je vlastně HTML, co to je vlastně CSS, a abyste pochopili základ fungování, základ selektoru a potom začali vyvíjet sami. Jo, to znamená, že si třeba uděláte jednoduchý blog, nebo si uděláte nějaké svoje stránky, nebo nevím, pro nějakého kamaráda, kamarádku uděláte třeba svatební stránky. Hlavně začít tvořit, jo, a pak další kroky, naučit se dělat responsivní stránky a tak dále. Jo, když třeba potřebujete pomoc nějak nasměrovat, ať už to jste začátečník, nebo i seniornější nebo juniornější, když už třeba programujete a potřebujete nasměrovat, třeba mi napište, můžeme se dohodnout, domluvit se, není problém. Pokud jste už seniornější a potřebujete tutoriál, já se taky koukám na tutoriály a
pro mě, nebo proč se na ně vůbec koukám, je to, že když se třeba chci rychle podívat se na novou technologii, co umí, v čem je silná, a jestli to je to, co já potřebuju. Samozřejmě buď to se podívám na tutoriál, který má třeba kolem 5 hodin, a nebo je ta delší a lepší stránka, je to, že si to začnu rovnou zkoušet, to znamená otevřu dokumentaci a začnu to zkoušet podle dokumentace. Podle mého názoru je tady takovej, jak bych řekl, rozmohl se nám takový nešvár. No? Spoustu lidí, místo toho, aby třeba přečetlo dokumentaci, myslím si, že je to hodně, když jakoby programátor je zkušený a už třeba programuje 4-5 let, tak místo toho, aby se podíval na dokumentaci a třeba jsem si to rychle vyzkoušel nebo tak, tak začnou hnedka všichni koukat na tutoriály. Jo? Nevím, no. Jak já říkám, všeho moc škodí. Takže doufám, že jsem tímhle odpověděl na otázku, jak z tutoriál Hellu tvořit. Jo? Dát si nějaký cíl, 10-15 hodin tutoriálu, ten tutoriál zase hlavně musí být dobrý. Jo? Za mě, já nevím, kolik jsem už udělal, tak tutoriálu 15-20 tutoriálů mám možná za sebou. To jsem, na který jsem se koukal, na různá videa, na YouTube a tak. Koukám se na hodně, co lidi tvoří. A pokud mám volný čas. A za mě většina tutoriálu je udělána špatně. Proč? Je tam hodně vaty. Vaty myslím tím, že dám příklad HTML a CSS. Jo? Vy potřebujete pochopit základ. Vy potřebujete pochopit základ, jak funguje selektování, jak tvořit prvky, jak je měnit vzhled. A to je pro vás důležitý. Co pro vás není důležitý, je naučit se všechny tagy. Jo? Nebo naučit se všechny CSS atributy. Tohle pro vás není důležitý, jo? Protože tyhle věci se stejně naučíte praxí. Jo? Tím, že budete tvořit a tím, že budete s ním s těmito technologiemi v denním kontaktu a tím se to budete učit. Jo, nenaučíte se to tím, že se budete koukat 100 hodin na video. A to je těžký takový dobrý tutoriál najít, jo, protože za A učí to lidi, kteří za sebou nemají nějaký pořádný background a zároveň, kteří ani třeba neumějí učit, jo, to znamená, že opravdu tam naspou všechno a pak to není dobrý, to znamená, že tím i vy se z toho naučíte. Takže tak. Takže takhle jsem se tam odpověděl na tutoriál Hell. Jinak pro začátečníky taková, když začínáte a děláte v podstatě, jak bych řekl, úplně od začátku, to znamená, že předtím nemáte žádný background ITáka, vůbec nevíte, co děláte a začínáte jakoby svoje první kurzy, první kroky. A co vám můžu doporučit, je hlavně trpělivost. Jo? A nešílejte z toho, že si připadáte hrozně hloupí, nebo že toho umíte hrozně málo, nebo už teda hrozně pomalu. Jo, jsou to, je to obtížný, jako si myslím, pro každý, kdo v něčem novým začíná, nebo něco nového začíná dělat, to znamená, že potřebujete trpělivost a já nevím, jestli jste třeba četli Petra Ludvíka, v tom se v něm trošku nesouhlasím, že vy musíte zamilovat ten proces, jo, že musí, což Petr neučí, Petr učí je nějaký tabulky a tak. Za mě musíte se naučit milovat ten, nebo mít rád ten proces. Jo? To znamená, že začínáte od nuly, nic neumíte a teď v podstatě tím, tou disciplínou, že to děláte, tak se zároveň něco učíte každý den a začít milovat ten proces. Jo? Nemilovat to, že držete 3-4 měsíce, nenávidíte to, a vlastně pak máte z toho radost, že jste po 4 měsících něco dokázali. Jo, takovou tu chvilkovou radost. A pak zase dřete 4-5 měsíců s tím, že nevím, motivaci vyšších peněz nebo nevím čehokoliv. Já si myslím, že u všeho je důležité začít mít rád ten proces. A myslím, že je to trošku jiný pohled na to. Takže trpělivost, začít mít rád ten proces a nepřipadat si to jedno hloupým nebo cokoliv. A důležitý je nebát se říct o radu. Jo. Tím ušetříte spoustu času. I ty lidi, kteří už jako dělají víc fajty, nebát se říct o radu, zeptat se třeba co teď, jsem dobrý v PHP nebo tak, třeba můžete mi napsat a zeptat se. Takže takhle, takový delší hled o začátečnicích. Další, co budu tvořit podcasty, tak jak jsem říkal, mám tady rozjednaných pár podcastů. První budu, nebo jeden z prvních, co budu dělat teďka tvořit, tak s tvůrcem .NET podcastu uděláme společný, možná dva.
podcasty. Pak budu dělat podcast o projekt managementu v IBM s Davidem Šimunkem. Máme rozjednaný podcast. Třetí podcast ještě přemýšlím, možná udělám opravdu takovou miniserii, to znamená, co hledat, nebo respektive materiál, kde hledat, jakoby s čím začít, abyste se třeba stal programátorem, jak se připravit na pohovor, jo, nevím, jestli třeba udělám nějaký podcast HR nebo něco tam tak dále. Přemýšlím ještě o tom, když tak mi napište, jestli o tom máte zájem, samozřejmě k kterému tématu mi napíše víc lidí, to bude upřednostňovat, pardon, za přeřek. Tak. Takže jdeme dál. Další otázka, textové editory a v podstatě rychlost orientace v nich. Za mě je to o všech nástrojích, se kterými děláte. To znamená, že pokud chcete být efektivní, tak si ten nástroj musíte nejenom používat, ale umět ho používat, jako jak bych řekl, vymáčknout z něj úplně všechno. Jo? To znamená, pokud používáte PHP Storm, Web Storm, Visual Code, Vim, Sublime Text, další nástroje od IDEA, tak přečtěte si dokumentaci, přečtěte si úplně všechno, updatejte, co to všechno umí, třeba ty skvělé věci si napíšte na papírek, mějte to před sebou a důležité ta rychlost, samozřejmě, jo, fungování v kódu, updateování více řádek najednou, orientace samozřejmě, připínání mezi třídama funkcemi. Tohle, když se naučíte rychle a naučíte v tom, jak bych řekl, v tom kódu plavat. A za mě je to super, takže to se naučíte tím, že si o tom budete muset přečíst. Další dotaz na takovou tu moji produktivitu, prokrastinaci, že všichni lidi, nebo všichni, takový hodně otázek, jak to všechno stíhám a tak dále, že nespím nebo něco takovéhohle. Tak o té prokrastinace samozřejmě s tím asi bojujeme všichni, ale zase si myslím, že je hodně důležitý najít takový ten balanc, jo, to znamená, že aby zase člověk nebyl takový ten robot a všechno nedělá jenom pro kariéru a tak dále a opravdu jakože jenom stál, jo. Já si myslím, že je to takový balanc, jo. A samozřejmě ten hodně balanc se třeba změnil u mě od té doby, co se mi narodila dcera, tak jsem na tím začal víc přemýšlet, jo, že práce není to všechno, co je v životě nejdůležitější, ale je potřeba trošku ten život žít, takže s tím přichází prioritizace. To znamená, že začínáte víc řešit věci, které děláte, které nemáte dělat a které jsou opravdu ztráta času. Jo. Jasně, přiznám se, taky se občas koukám na Netflix. Nevím. Samozřejmě nekoukat se na něj celý den a u toho něco tvořit, udělat si práci, co je potřeba udělat a potom samozřejmě odpočinek. Ale k té prokrastinaci jsem, na co jsem hodně narazil a co opravdu funguje, je, že spousta lidí vynechává spánek. Co teďka čtu knížku Proč spíme, tak se normálně teďka je děsím, že jaký to má obrovské následky, jako myslím dlouhodobě, když nespíte. Takže u mě teďka je třeba dlouhodobě priorita číslo jedna, je naučit se spát 8 hodin. Já jsem se od toho naučil a teďka je to pro mě fakt hodně těžký. Zase vejít do režimu 8 hodin. Proč to třeba pro mě těžký je, protože já jsem jako, nebo takhle, já dokážu spát hodně, nebo dlouho, jo. Ale problém je, že moje dcera vstává kolem 5-6 hodiny ráno. A když vlastně jdete spát v 11, tak už jako nenaspíte, jo. To znamená, už nenaspíte, takže prostě. A já zase neumím chodit v 10, protože nespím, jo. Umím usnout později, takže jako teďka hodně bojuju s 8 hodinama spánku denně. A když tak si přečtěte knížku Proč spíme, tam je opravdu popsaný, proč ten spánek důležitý. A ten spánek je spojitý, ať už to s pamětí, s kreativitou, s nějakou vitalitou, jo, jak jste odolní vůči stresu, o tomu všemu za všechno může spánek. I třeba za takový nemoc, jako třeba Alzheimer a tak dále. Jo, jakože já jsem byl v šoku, že normálně pro mě to byla knížka hororu, tím, že nespím, tak jsem se normálně lek, co mě může potkat, tak jsem na chvilku přestal číst, abych se v noci nebudil.
Takže spánek, víc pohybu, jo, že pohyb znamená nejenom, že musíte každý den chodit do posilovny a tak dále. Já si myslím, že je super i to, že skončíte v práci nebo i třeba po obědě nebo tak, projít se, jo, opravdu 34 minut chůze na čerstvém vzduchu denně udělá hrozně moc. Co třeba i dělám já, že jakož to sedím někdy 14 dní, 14 dní, pardon, 14 hodin počítače, tak funguje super, že opravdu třeba se dojdu proběhnout, jo, zaběhat si na 20 minut a dělat denně protažení. Já mám takovou tu, jak se tomu říká, tuba, roller, roller asi, jo, tak se protáhnu si záda, prokřupu to pěkně a tak a je to super, jo, to znamená, že člověk se cítí líp, samozřejmě pak ji udělá víc. Další věc, co u mě relativně funguje dobře, tak je, že plánuju si plus minus, co budu dělat ten den, nebo si dělám takový ty prioritní věci, co ten den chci udělat. Klasika, hele, neříkám žádnou Ameriku nahoru. Věci, které jsou, které mají největší prioritu, to znamená, že, nebo naopak, nebo třeba věci, které vyžadují velký soustředění, nebo vyžadují, vezmou hodně energie, tak si dám na začátek, nebo naopak je hrozně nechci dělat, tak je dám na ráno, jo, abych to měl za sebou, a protože kdybych to měl dělat třeba v 5, a ne v 8, 9, tak to neudělám, jo, to už hodím na další den, protože člověk na to musí mít průpravu, přípravu a náladu, takže všechny věci, co jsou buď to nejtěžší, nebo je nechci dělat, tak je dělám ráno. O ty jednodušší úkoly, jo, tak víc dozadu a stopuju si to. Jo, to znamená, že já většinou odhadnu, jak dlouho mi ten úkol bude trvat, hodinu, dvě. Dám si tam třeba i oběd, že budu mít, nebo teďka jdu ven, nebo teďka budu dělat tohle. Opravdu si jakoby plánuju všechno a když něco dělám, tak si to stopuju. Že opravdu vidím, že nějaká věc, bum, hodina, bum, dvě. A zároveň, když mi třeba zapípá timer, tak vím, že mám si jít na 15 minut toho počítači pryč, odpočinout si nebo něco, nevím, odházet sníh, nebo dát si kávu, čaj, nebo svačinu, nebo cokoliv, jo, ale prostě jít od toho monitoru pryč, na jiný myšlenky. A zároveň tím, že jak si to stopuju, tak vím přesně, co mi dlouho bude trvat, takže se vám zlepšuje odhad a ještě líp si dokážete plánovat ten den. Někdy si na sebe i tím vytvoříte tlak, jo, protože vidíte, jak ten čas běží, teď máte hodinu. Mě to pomáhá líp si uvědomovat čas, to znamená, že když dělám nějakou činnost, která není produktivní a běží mi čas, tak vím, že potřeba zabrat. Soustředit se na jednu věc a přestat dělat povrchově, ale dělat i hlubokou práce. Jo, povrchová práce je to, že si nevím, třeba kodíte a od toho si pustíte seriál. Tohle je povrchová práce. Hluboká práce je, že jste ponořeni do toho kódu nebo do nějaké jiné činnosti a soustředíte se. A já si myslím, že spousta, nebo dá se to tak poznat, že jestli máte, když čtete knížku, tak jestli čtete povrchově nebo hluboce. A povrchově tu knížku čtete tak, že dočtete stránku a řeknete si, tyjo, o čem jsem vlastně teďka četl. Nebo jo, hluboká je, že to hltáte ten text stránku za stránku, jo, žijete tím příběhem, nebo záleží, co tam je. Takže takhle o produktivitě. Jenom takový mám takovou poznámku tady, protože v posledních pár dnech to bylo opravdu absurdní a vždycky teďka na mě skákaly nějaké takové ty reklamy, já jsem teďka chvilku koukal na YouTube a tam skákaly takový, nebo že celkově spoustu věcí, že jak je zadarmo, jo, že tady je zadarmo knížku, takový ten pan, co propaguje marketing, jak teďka zadarmo dával knihy, zadarmo dával webináře a tak dále. A mi přijde, že si lidi jako vlastně neuvědomují, že v dnešním světě není nic zadarmo. Absolutně nic. Jo. A pokud někdo říká, že je to zadarmo a opravdu to zdůrazňuje, že je to zadarmo, nebo že to je zdarma, tak je tam nějaký háček. Jo. Stejně jako neexistuje sleva. Je to prostě nějakým způsobem háček. Jo. A nevím, mi to přijde naprosto bizár, že ještě v dnešní době, nebo dnešek, nevím, v posledních pár dnech, mi to přijde opravdu bizární, že a pokud to ty lidi dělají, jo, to znamená, že opravdu říkají, že to je zadarmo a lidi se na to chytají, tak asi to funguje. Tak doufám, že to nejsou moje posluchače,
že jsem takovýhle věci nachytával. No. Jo, dám vám příklad třeba na ten marketing. Já jsem se na to schválně chtěl podívat, protože mě to zajímalo. A on to tam zdůrazně, jak je to zadarmo a všechno a tak dále. Jo, teďka formulář a ono, jako, jak to na vás funguje. Tohle v podstatě je reciprocita. Jo, tohle je klasické využití lidské reciprocity a tím vás jako ten člověk zaháčkuje. To znamená, že tím, že vám dá něco zadarmo, tak vy máte takový pocit, že jste mu něco dlužní. Jo, jakože tady vám dává nějaký e-book, už mi dala něco zadarmo, tady ještě něco zadarmo. Jo? A pak vlastně na konci toho formuláře, a tam byl už přeškrtnutý check, že koupit nějakých extra 13 nebo 14 hodin nějakého video za v hodnotě 459 korun. A tím vlastně prodává ten člověk. To znamená, že on všechno míří k tomu, aby za on míří k tomu, abyste mu dali 459 korun. Jo, to, že k tomu dostanete milion balastu, to je úplně jedno. On míří k tomu, abyste mu dali svých 459 korun. Jo, zároveň jako taková ta lidská psychologie, co funguje, to znamená třeba poslední kus, jo, to znamená, že lidi chtějí takový ten pocit vlastnosti, to znamená, že on teďka bude vlastně ten poslední kus a koupí to, jo, nebo taková jedinečná nabídka, blablabla, ono těch technik je hrozně moc, jakože, jo, když třeba o tom chcete víc, mi napište, možná o tom můžu udělat podcast, anebo super knížka Zbraně vlivu od Roberta Cialdini a ještě nějakou knížku teďka poslouchám audio v autě hodně, takže jako tam on to přesně z těch věcech popisuje, jak manipulovat v podstatě buď to na e-shopech nebo v obchodech, jo. Třeba když jdete kupovat nevím, do nějakého supermarketu, zamysleli jste se někdy nad tím, proč je zelenina první, jo, nebo proč takový to zboží, který jako potřebujete vždycky při každém nákupu, tak vlastně na konci, jo, pečivo, voda, vajíčka, mlíko, vždycky to je někdo na konci, jakože opravdu musíte projít celý supermarket, jo. Takže vy vlastně kamkoliv přijete, tak už někdo se vás snaží manipulovat, že to je prostě v dnešní době strašný, to samé aplikace, všechno, jo, takže jako si myslím, jediný způsob, jak se tomu ubránit, tyhle manipulace, je číst knihy. Za mě knihy, v knihách je spoustu inspirace a zároveň i informací, které jako dostanete a vidíte to, že někdo se vás snaží obdobnit, k něčemu přesvědčit. Jo, je to přesně takový ten pocit, jako že někde s něčím souhlasíte, ale pak zpětně, když se na to koukáte a říkáte, ty, ale já to nechci dělat, je to pro mě nepříjemný. Tak vás někdo zmanipuloval. Takže to no. Takže jenom takhle poslední věc, co jsem chtěl říct. Já dělám IT, nebo můj hlavní zdroj příjmu je programování, Team Leads, dobře, ale já se jí hodně vzdělávám okolo, jo, hodně jsem se, nebo četl jsem, nebo takhle, jak bych to správně zdůraznil, vysvětlil, to znamená, že nejenom čtu knížky, ale třeba jak jsem i, mám nedostudovaný Unicorn College, nejsem na to, ale tam spousta informace, co se týče ekonomie, a marketingu a tak dále, to znamená, že se hodně zajímám i obory mimo svůj obor, jo, řeknu to takhle. Takže tak, ještě se jenom mrknu svých poznámek, jestli jsem nic nezapomněl. To je vše. To znamená, že pokud se vám tenhle podcast líbil, nebo máte nějaké náměty, ať už to na dalšího hosta, další témata, cokoliv, pište mi, jo. Další podcasty se připravují, jak jsem říkal na začátku. Budu se těšit na vaše feedbacky, na vaše podněty, čem se třeba můžu zlepšit, co se vám líbí, nelíbí. A to je vše. Děkuji za poslechnutí a hezký den a skvělou náladu. Ahoj.